Otrokovického gymnázia byla odhalena bysta Věře Kramářové. Děti si užily prázdninové řádění a parní stříkačky vytvořily světový rekord. Dobrý den, vítám vás u pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. 18. června se připomínáme výročí hrdinské smrti parašutistů, kteří uskutečnili atentát na říšského protektora Heinricha. Mezi těmi, kteří položili život za svobodu naší vlasti, byl i Josef Havalčík. Narodil se ve Smolíně u Valašských Klobouk a pracoval také v Otrokovicích, v Baťových závodech. Na tomto místě má také pomník, kde se sešli představitelé města i veřejnosti, aby uctili jeho památku. Poté se přesunuli k pamětní desce na základní škole Mánesova, kde se poklonili hrdinství Marie Hrdličkové a Františka Hloška. Sešli jsme se zde dnes, abychom uctili památku pana Valčíka, který vlastně bránil v naši vlast tím, že byl účasten přímo jako přímý účastník Heidrichiády. Přesuneme se k základní škole Mánesova, kde má desku paní Marie Hrdličková, učitelka, která bohužel nešťastnou shodou okolností projevila před některými souhlas s atentátem na Heidricha a zaplatila za to tu daň největší, a to je vlastní život. Jako třetí uctíme památku pana Hloška, strážmistra tady působícího v Otrokovicích, který schovával nějaké dokumenty vypovídající proti účastníkům výsadkové akce Zinc. Nevím, jestli máte v povědomí tady tuto historickou událost, kdy vlastně parašutisti se skočili, měli se skočit v oblasti Chřibů u Osvětimán, ale bohužel je špatně vysadili a oni se skočili až někde na slovenských hranicích. Paní Věru Kramářovou si přišli připomenout obyvatelé Otrokovic ve čtvrtek 13. června k budově gymnázia. Právě tam byla za účastí rodiny, studentů, pedagogů, přátel a bývalého i současného vedení města slavnostně odhalena bysta této významné osobnosti. Mně se o tom špatně hovoří, protože to byla moje maminka samozřejmě, ale na druhou stranu si myslím, že to byla velmi významná osobnost v rámci Otrokovic. Samozřejmě neuvěřitelně dlouhou dobu působila na gymnázium, založila divadlo Poezie Variace, které funguje doteď a v loňském roce slavilo 60. výročí založení. Po skončení své aktivní pedagogické práce působila jako učitelka angličtiny, obvykle v kurzech pro dospělé a v různých firmách, ale prioritně z hlediska významu pro město byla kronikářkou, dlouholetou kronikářkou města Otrokovice a zaznamenala neuvěřitelným způsobem a v neuvěřitelném rozsahu celou historii období, kdy samozřejmě sama působila, ale společně s mým otcem přepsala i staré historické kroniky do elektronické podoby, takže město vlastní v této chvíli jak originál psaný rukou, tak samozřejmě i tu elektronickou podobu, a ta podoba je potom přístupná i občanům, takže si myslím, že z hlediska toho jakoby historického dopadu si myslím, že ta osobnost opravdu pro město Otrokovice je velmi významná. Desítky dětí ze tří základních škol z Otrokovice utkaly v tradičním prázdninovém řádění projektu Zdravý pohyb do škol. V několika dovednostních disciplínách a pod dohledem zkušených trenérů předvedli rodičům, jak si dokáží užít sportování a alespoň na čas se odpoutat od počítačů a mobilních telefonů. Už po několikáté, dá se říct, že už si nepamatuju, protože je to poměrně před dávnou dobou, zase je tu vyvrcholení ke konci školního roku, vyvrcholení celoročního projektu, který je probíhá na základních školách po celý školní rok s ojedinělým názvem Zdravý pohyb do škol. Je to ojedinělý projekt v České republice, samozřejmě byl pokus Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy podobný
projekt implementovat do škol, ale což se nepodařilo, takže pouze tento projekt probíhá na území města Otrokovice. Účastní se o všechny tři základní školy, jak je to základní škola Mánesova, základní škola Trávníky a základní škola TGM Otrokovice, a prázdninové řádění, které právě v současné době probíhá, je takovým celoročním vyvrcholením tady tohoto projektu pod názvem Zdravý pohyb do škol a prázdninové řádění. Zápis do Guinnessovy knihy rekordů se podařil dobrovolným hasičům. Ti se sešli před společenským domem, aby se v tamním parku pokusili v jednu chvíli zprovoznit 11 historických parních stříkaček. A nakonec z toho bylo spousty škyplavého kouře a jeden nový světový rekord. Při této akci jsme se pokoušeli o zápis do české verze Guinnessovy knihy rekordů. V zápisu jsme potřebovali co největší množství parních stříkaček na jednom místě v provozu, což se nám podařilo, protože této akce se zúčastnilo 11 parních stříkaček, což nemá obdoby nejen v České republice, ale předpokládáme, že nikde ani v Evropě. Takže se nám podařilo tento zápis, kdy bylo v jednom místě, v jednom okamžiku v provozu 11 parních stříkaček. Zápis byl úspěšný. Samozřejmě tato akce neobnášela jenom tento rekord, protože byl to už 7. celorepublikový sraz a soutěž parních stříkaček. A v podstatě z celkového počtu přibližně 18 parních stříkaček, které v České republice průběžně plus minus, protože jsou i technické závady a podobně, fungují, tak se nám podařilo dosáhnout těch 11 parních stříkaček, které nejenom se přijeli a ukázali, ale i soutěžili v disciplínách, myslím si, že některých i náročných. Tak samozřejmě zorganizovat celorepublikovou akci není jednoduchou záležitostí, není to jenom otázkou samozřejmě financí, ale i v podstatě lidských zdrojů, protože připravit takovou akci, které se jenom z těch soutěžících účastní nějakých 110, 120 lidí plus další personál, tak je to trošku náročné i obsadit lidmi. Takže nezbývá nám, než poděkovat všem, kteří se zapojili, a to nejenom rukama, ale samozřejmě přispěli i finančně, kde na předních místech musím vyzdvihnout město Otrokovice, samozřejmě Zlínský kraj a jejich představitelé, kteří byli k nám vstřícní, no a samozřejmě i další sponzory. Stavba, respektive rekonstrukce nadjezdu v Otrokovicích, pokračuje podle plánu. Veškeré práce se i díky příznivému počasí daří plnit, a tak pravidelný kontrolní den skončil s pozitivním výsledkem a nadějí, že konečný termín by neměl být ohrožen. Stavba probíhá podle nastaveného harmonogramu. Byla zahájena v únoru roku 2019. Předpokládáme ukončení prací v listopadu roku 2019, že se budou dokončovat práce a spustí se provoz. Jinak, co se týká té rozestavěnosti, je daný nějaký harmonogram, který stavba zatím drží. Je to plánované s ohledem na probíhající výluky na trati. A dá se říci, že bychom mohli, pokud to počasí dovolí a budou příznivé klimatické podmínky, že bychom mohli při dobré vůli dokončit stavbu maličko dříve. To byla poslední zpráva tohoto bloku. Na viděnou příště.